Tak já se domnívám, že leadership je to, co zůstává nad tím základem, který ve společnosti představují pravidla, procesy, směrnice, pravomoci, odpovědnosti. A i pokud bychom se pokusili skopírovat nějaký model úspěšné firmy, Apple, kohokoliv, záleží na oboru, tak nikdy nezískáme tu samou společnost, protože tam zůstávají ty soft faktory, ti lidé, ten leadership. V dnešní době, která je čím dál turbulentnější, proměnlivější a dá se plánovat na čím dál kratší období i v tom biznisovém životě, tak význam leadershipu podle mého spočívá v tom, že to jsou lidé, kteří přicházejí z důvody, proč je potřeba změnit staré pořádky, proč je potřeba nějakým způsobem posunout tu společnost a dokážou to vysvětlit zaměstnancům, dokážou to vysvětlit dodavatelům, odběratelům a posunout tu společnost dál, protože firmy, které se dneska neposouvají, zůstávají na místě, tak čím dál rychleji ztrácí ty své pozice, které jim se podařilo dosáhnout. I think that the long-term success of any company or organization and the sustainability, the viability of it is really based on the leader's capacity. That was talked about today. Ricardo Levy did a great job talking about that. And it was interesting, he shared from his own perspective, there were times with his business that he wondered if he still had the capability to carry the company at that point forward. I think as leaders, we need to come to know our own strengths and weaknesses. And know that because there was a study that was referenced earlier today as well that came from Stanford that talked about the defining characteristic of the long-term success of a company or an organization is really based on the founding leaders of that company. So leadership is crucial. You can't get around it. And those leaders that create and sustain companies are leaders who create and sustain leadership within themselves. Lídr je důležitá role ve všech společenstvích. Lídr je ten, kdo jde první. Lídr je ten, kdo má větší odvahu než všichni ostatní. Lídr je ten, kdo přijímá tu výzvu těch hran známého světa a je ochoten jít ještě o krok dál, než je ta hrana známého světa. Lídr je ten, kdo je připraven zemřít. A lídr není nikdo bez těch, kdo ho následujou. A ty, kdo ho následují, nemají koho následovat, když tam nestojí ten lídr. A já mám pocit, že ta role lídrů, těch autentických lídrů, který mají srdce a mají odvahu a jsou napojení na to, co svět potřebuje a jsou ve službě těm, které vedou. Takže ta role je nezastupitelná a že svět, co svět světem stojí, vždycky byla a vždycky bude. A ve firmách je to přirozeně stejně jako v jakýmkoliv jiném společenství. Já myslím, že leadership dává našemu konání nějaký smysl a že to není jenom o tom, jak plníme čísla, tabulky a plán, ale že je to opravdu o tom, proč ta firma vůbec existuje, proč vznikla, proč existuje a čeho chce dosáhnout a jestli vůbec má právo na nějakou existenci a to asi ten leadership tomu odpovídá.